Dneska tady máme další ze série dálniční speciality. A dneska je pátek, tak jsem pojede něco dobrýho a můžeme jít na to. Fakt dobrý úvod. A jde Land Rover. Starý Dafier. Třeba na troubí už. Jo! Hello. Oh. Yeah, sorry. I just wanna kill the video.
pěkná barva, no. A jede Ford Camel, ten druhý. A jede další, co má Air Horny, tak tam mě ani moc nefouká, ty vogo, a já jdu mávat. Dnešek je fakt dobrý, ty vogo. Scanning. Ale to je auto.
Ten tady jede asi po třetí teprve. Na tomhle YouTube. Nebo napište nějaký hezký komentář, já to s váma loučím a u dalšího videa zase čau a ještě jeden mám vzadu. A je to kutílek, tak mi ještě napravují. Kde to není ten dobro? A třeba na druhou. Dobře, ty to je teda konec videa, já se loučím a příště se čau!